Zdarec lidi, tady Lord Rain. Určitě jste se někdy dostali do fáze, kdy hledáte nové MMOčko. A mým dnešním úkolem je pomoct vám s výběrem v rozmezi těch nejznámějších a největších s doplněním těch méně známých. Nevíte, jestli se pustit do World of Warcraftu nebo snad do Guild Wars? Hlodá vám hlavou, jestli je Final Fantasy pro vás? Nebo jste snad hardcore PvP hráč a působí ve velké gildě a pořádá nájezdy na území zní stejně dobře jako šálek kafe po ránu? Dnes si v tomhle videu rozebereme MMORPG, které se aktuálně hrají a o kterých s jistotou vím, že mají českou komunitu. Nebudeme na nic čekat a rovnou se do toho pustíme. Protože nové MMO kecání je tady. Každou hru si v rychlosti probereme z hlediska 5 kategorií. Gameplay, časová náročnost, finanční náročnost, typ preferovaného hraní a osobní postřehy. Začněme něčím, co u mě znáte zatím nejvíce. Albion Online. Albion Online je hardkorové MMORPG, které se proslavovalo obrovskými bitvami a boji o hrady a území. Komplexním sociálním i politickým aspektem zahrnující skládání aliancí, ale i intriky. Albion jako MMO zastává dle svého popisu sandboxové pole tohoto žánru, byť s postupem času se prvky sandboxu dostlumí a rozvíjí se spíše instancovaný content. Svět je poměrně velký, instancovaný do mnoha menších map. Grafika je stylizovaná a bude vypadat dobře i za několik dalších let fungování. Co se týče gameplaye, řadí se Albion Online do kategorie hardcore MMORPG, které proslulo svým full loot systémem. Každou smrtí v nebezpečné červené nebo černé zóně přicházíte o své vybavení, ale váš progres na postavě zůstává netknutý. Hra se hraje podobně jako jiná ARPG. Nejblíže bych to popsal jako kombinace prvků MOBA her a Diabla. Nicméně ani z jedné jmenované hry žánru si Albion nevzal to nejlepší. Po hratelnostní stránce není Albionu ale moc co vytknout. Hra je poměrně slušně optimalizovaná a když přehlednete občasné problémy s vyhodnocováním toho, kde může váš mount proběhnout nebo ne, je hra spíše na té stránce plynulého gameplaye. Výtku by si zasloužil samotné vývojářské studio, které si mnohdy neuvědomuje rastoucí problémy své hry, jako problémy s ekonomikou nebo vyvážení zbraní. Hra je řešena megaserverem a i když se jedná o hru německé výroby, servery jsou lokalizované v Americe. Tudíž očekávejte, že pod 100 milisekund pingu se dostanete jenom za měsíčního svitu krvavého měsíce. Hra je zastáncem horizontální progrese. Vaše postava bude relevantní svými nabranými zkušenostmi pořádku let. Dosáhnutí vyšších specializací ale mnohdy vyžaduje opravdu měsíce aktivního hraní, zejména v otázce gatheringu. Pro příležitostného hráče, který nemá mnoho času, je tato hra dobrá na vyzkoušení, ale nejspíše u ní nevydrží příliš dlouho. Hra je vhodná i pro ty, co si gaming berou třeba na záchod nebo do práce, jelikož je cross-platformní a můžete tak sbírat a expit i na telefonu. Finanční náročnost je zde víceméně dobrovolná. Hra byla kdysi placená a s příchodem free-to-play modelu je nyní dostupná nejenom na svých stránkách, ale i na Steamu. Nicméně je zde premium funkce, která vám umožní získat zkušenosti rychleji, koupit si ostrov a získat fokus, který je velice důležitý pro craftingování. Mikrotransakce zde jsou ve formě skinu a herní měny, která se dá volně směňovat. Je tedy možné si koupit i prémiový účet za to, že poctivě farmíte a hru aktivně hrajete, ale připravte se, že vám to zabere desítky hodin. Ve hře si můžete koupit za reálné peníze i progres, ale je tak nechutně drahý, že to reálně moc hráčů nedělá. Hra vám ale za to, že vytáhnete kreditku, velice ráda pomůže nakoupit si drahé vybavení, které v pár okamžicích odevzdáte náhodně procházející gildě o velikosti 50 hráčů. A protože je ekonomika velice rozbitá v aktuálním stavu, je kreditka tím příjemnějším řešením, jak si ve hře regulérně užít trošku srandy. Hra je koncipovaná pro velké množství hráčů a bohužel mnohdy čím více, tím lépe. Z hlediska PvSD máme různé dungeony, jako například solo koncipované pro jednoho hráče, corrupted dungeony pro fanoušky solo PvP a misty, ke kterým se moc vyjádřovat nebudu. Hra má příšerné PvE a bere se zde spíše jako něco podřadného a pro mnohé je expení nutným zlem, aby nabrali zkušenosti pro PvP. Ve hře nejsou žádné questy, takže XP získáváte povětšinou pouze tupým mlácením mobek. To, v čem hra vyniká a proč mnoho lidí hraje, je organizované PvP. Hráči řeší buildy, kompozice a strategie, dá se zde útočit na hrady, dobíjet území, popřípadě útočit na skryše různých guild. Tohle všechno ale vyžaduje mnohdy vysoký počet hráčů, zhruba od 5 po 20, někdy i 50. Hra vám sice ukáže, že ve hře můžete být tím, čím chcete, ale guildy vám vysvětlí, že tohle opravdu není pravda a v jejich katalogu si můžete vybrat 2 z 20 vypsaných buildů, protože jim do kompozice chybí třeba zrovna fire stavka. Pro hraní v české komunitě můžu doporučit guildy YAGA nebo RUSH, které stále hrají hru na vysoké úrovni a teoreticky jste schopni vyzkoušet si i ten nejtěžší content ze hry. Ten totiž není pro každého a není úplně zadarmo. Za lepší gíry necháte opravdu mnohdy desítky milionů herní měny a nevždy budete mít na to, aby se takový gír nosili. Pak už nastávají pouze dva scénáře. Vytáhnete kreditku a nebo budete zase celý den farmit. Mám na Albionu něco nahráno, jsem guild lídrem stále aktivní guildy a i když aktuálně hru už moc nehraju, stále se jedná o unikátní záležitost i přes všechny svá negativa. Mně jako dlouhodobému hráči se v poslední době o Albionu mluví o hře pozitivně jen velmi těžce. Stále ale doufám, že vývojáři si svou hru spraví a my se zase jako parta vrátíme rozbít držky nepřátelům v černé zóně. V aktuálním stavu můžu hru doporučit hlavně těm, co hledají hru, do které by investovali spoustu času bez vysokého očekávání. Guild Wars 2. Jedno z nejstarších MMORPG na našem listu, které si drží své věrné publikum díky naslouchání komunitě a neustálým aktualizacím herního kontentu. A s příchodem nového datadisku End of Dragons má hra velmi zdravou herní základnu a můžete očekávat, že vždy budete potkat hráče na své cestě Tyrii. Ve hře najdete od epických bojů s draky až po platformování, sbírání materiálu a skrytá místa, které vám odemknou sílu vaší postavy. Guild Wars 2 je na pomezí klasického tab targetingu a akční hry z třetí osoby. Své schéma ovládání si můžete sami zvolit podle toho, co vám vyhovuje více. Co se týče Guild Wars 2, proslula hra svými možnostmi, plynulým bojem a epickou dějovou linkou. Hře se podařilo koncipovat svůj gameplay tak, aby vaše postava nikdy nevypadnula z relevance. Skutečná horizontální progrese se vám postará o to, že jednou dokončíte maximálně level a ten je navždy maximální. Pak už expením pouze rozšířujete možnosti vaší postavy. Hra má komplexní PvP, které má určité prvky společně s Albion Online. Vyjímá systému full loot. Pokud zde umřete, prostě se respavnete. Rád bych taky vyzdvihnul crafting. Systém, kdy craftění legendárních předmětů je skutečně legendární a snaha, kterou vynaložíte, vás odmění věcí, kterou nemá úplně každý hráč. Taktéž se jedná o hru s originálními klásami, které můžete rozvíjet nejen svými buildy, ale i subklásy, které zásadním způsobem mění přístup k boji a klásu jako takovému. Guild Wars 2 je MMOčkem pro každého. Nevyžaduje příliš mnoho času a pozornosti, pokud ale chcete snahu vynaložit a hru si pořádně zapotit, tu možnost tady máte. Díky horizontální progresi není nikdy pozdě začít s Guild Wars a pokud hru odložíte na půl roku, budete mít jistotu, že s vaším návratem se vrátí i relevance toho, co jste kdysi farmili nebo vykraftili. Co se týče přístupu k hráčům, je Guild Wars velice nakloněn příležitostným hráčům, kteří již nemají tolik času na hraní, ale chtějí si užít epickou dějovou linku, rozumné PvP a nebo se jen tak procházet a objevovat. Pro ty z vás, co milujete prozkoumování, je Guild Wars 2 téměř zlatým grálem. Hra vás totiž velice ráda odmění za vaši snahu prozkoumávat a objevovat, což dneska MMORPG už příliš nedělají. Guild Wars 2 je na straně old school hráčů, kteří si chtějí zaplatit a dostat, co jim náleží. Základní hru máte kompletně free to play a jenom s hlavním příběhem vám zabere pěknou řádku hodin příběh dokončit. Poté, co dojedete svůj free to play content, můžete zakoupit jakýkoliv ze 3 datadisků, který vám hru nafokne od další řádku hodin. Oproti jiným MMORPG zde musíte koupit každý datadisk zvlášť, což vás bez příležitostných slev může vyjít i na 80 €. Nicméně stále máte tu jistotu toho, že jednou zakoupíte a content bude vždy relevantní. Je tedy jedno, jestli si od hry dáte roční pauzu nebo ne, protože věci z prvního datadisku budete chtít i za další 2 roky po návratu. Ve hře je samozřejmě i item shop, který je nabitý skiny, ale i pár věcma, které se mi upřímně moc nelíbí. Můžete si zde kupovat klíče na Black Lion bedny a samozřejmě točit do zblbnutí. Takže ano, i zde máte určité morové prvky. Ale zase na druhou stranu nepotřebujete to. Hra vás odměňuje tolika věcma, že si na nějaký item show vzpomenete jenom když byste chtěli nějaký hezký skin. A to je všechno. Guild Wars 2 je koncipován jak pro velký samotáře, kteří si jdou po vlastní ose, tak i pro skupiny, a to doslova všech velikostí. Co se týče PvE stránky, pak můžete chodit dungeony, fraktály, raidy, ale můžete řádit i v open worldu o samotě a clearovat world questy, které na sebe navazují s epickým zakončením. Zde nepotřebujete žádnou premade partu a hra vás automaticky přiřadí k hráčům, kteří se nacházejí v blízkosti. PvP je centralizovanou záležitostí s vlastním hubem, kde si můžete nastavit gear dle potřeb a ten následně používat v PvP. Je jedno, jestli zde jdete jako nováček, veterán, sám nebo ve skupině. Nehodnocené bitvy můžete logovat sám i s partou. V instancovaném PvP je každý, co se týče gearu, na stejné rovině a tak se vám nestane, že byste se mohli vymlouvat na equip toho druhého. Taktéž v PvP hubu máte figuríny na trénování a pár věcí k objevování. Do PvP hubu se můžete přepnout poměrně brzo a expit skrze PvP. Hra vás vystřelí na maximální level a otevře všechny subklásy, takže v PvP hubu si můžete i vyzkoušet, co postava všechno nabízí a umí, než si ji začnete pořádně expit. Jinou záležitostí je World vs. World, který není centralizovan a opravdu záleží na tom, co na sobě nosíte a jaký máte progres. Je to místo, kde bojují guildy, dobíjíte území a bráníte hrady. Nápadně to připomíná černou zónu z Albionu s rozdílem, že zde nedropujete gear. Guild Wars 2 je hra, ke které se čas od času vrátím, abych trošku potáhl dějovou linku a pak hru zase vypnu. Tím, že hra je opravdu přátelská k vašemu času, občas někdy znamená, že vás příliš nemotivuje u hry strávit hodiny. A dost často se mi stává, že právě bez tohoto hnacího motoru mám období, kdy absolutně pařím a nemůžu přestat, jak mě hra baví, abych ji už druhý den nezapnul a vrátil se k ní zase třeba i za půl roku, kdy si vzpomenu, že Guild Wars vůbec existuje. Nicméně, Guild Wars 2 je vždy garance toho, že když si chci zahrát MMORPG jako řemen, u této hry nikdy nešlápnu vedle. Datadisky si kupuju už jenom z důvodu, že vím, že zase přijde období, kdy budu hru hrát desítky hodin a hra mi vždy poskytne skvělý herní zážitek. World of Warcraft. Žádnému fanouškovi MMORPG nemusím tenhle kousek představovat. Výkon této hry i po úpadku celkové hráčské základny po sérii nepříliš populárních rozhodnutí vývojářů zůstává blahořečené WoWko králem žánru MMORPG, který si musí svou pomyslnou korunku poslední léta držet zuby nehty. Svižnost, plynulost, čitelnost a odměřenost. To jsou hlavní přednosti hry World of Warcraft. Gameplay je zkrátka odladěný a pohyb ve světě Warcraftu nemá prostě chybu. Hra vám nabízí díky svému systému létajících mountů absolutní svobodu. Ve hře naleznete pouze pár neviditelných zdí, do kterých můžete narazit, nebo místa, kde vás hra nepustí. Open world lokace jsou vždy otevřené a instancované jsou rovnou celé kontinenty, nikoli v mapy. Pokud tedy běžíte maraton od severu Lordaeronu k jihu, na vaší cestě vás nečekají žádné loading screeny. A když si vezmete, že takhle to mají od roku 2004, pak není divu, že to i dnes zvedá hráčům obočí. Hra je obrovská a za svou téměř 20-letou existenci nastřadala velkou spoustu obsahu. Boj ve WoWku je na straně tab targetingu, který ale na nynějším datadisku doplnili o automatický výběr cílů. Hra je tak zase o něco plynulejší. Samotný kombat systém je velmi plynulý a odměřený. Neočekávejte tady žádné pompézní exploze a světelné efekty. To velmi napomáhá čitelnosti v PvE, ale i v PvP. Právě odměřenost je velmi často argumentem, proč se hráči drží WoWka a nechtějí slyšet o čemkoliv jiném. Taktéž jde ze hry opravdu hodně znát, že je tvořena západním herním studiem. Východní tématiky je zde pramálo a byť se hráči mnohdy tváří, že jim tento faktor v prostředí nevadí, je to právě stylizace a grafika, která drží grafickou relevanci hry po celé ty roky. Hra je tvrdým zastáncem vertikální progrese. Máte tady vždy aktuální datadisk a ten je relevantní jak svým vybavením, tak obsahem. A byť vám nic nebrání v tom navštívit lokace dřívějších rozšíření, veškerý pozbíraný ekvip vám bude svou silou úplně k ničemu. Ale nikoli svým vzhledem. Pokud se vám líbí zbraň z prvního datáče, pak jenom jeho sběrem si odemykáte její vzhled a můžete si jej přenést na aktuální zbraň z posledního datadisku. Časová náročnost je zde velmi individuální. Pokud jste hráč, který je zvyklý na sběr achievementu a rád si doplňuje svoji sbírku mountů, zbrojí a zbraní, pak vás časově do hry nic moc tlačit nebude. Pokud ale chcete z aktuálního datadisku vymáčknout maximum, pak je na místě soustředit se pouze a jenom na aktuální obsah, protože s příchodem nové expanze nebudou lokace tak živé a některé možnosti vám zkrátka zmizí. Je třeba pamatovat na to, že samotné rozšíření World of Warcraftu je vždy sezónní záležitostí a pokud si koupíte nový datadisk a hrajete ho pouze týden, pak jste nejspíše vyhodili peníze z okna. Pokud tedy mluvíme o časové náročnosti, pak ano, hra je časově náročnější, ale už to není takové peklo, jako tomu kdysi bývalo. Pokud jste tedy pouze příležitostný hráč, musím vám bohužel doporučit sáhnout po jiné hře, jako je například Guild Wars 2. Na tom všem je ale fajn, že pokud hře poskytnete svůj volný čas, odmění vás nejen bohatým příběhem, ale i mnohdy pekelně dobře vypadajícími zbrojemi a zbraněmi. takže na všem zlém je vždy něco dobrého. Zde se na chvíličku zastavím. Pro ty, co jsou hráči WoWka, budu mluvit především o retailu. Neustále se totiž setkám s názorem, že platební model World of Warcraftu je zastaralý. Hru musíte nejen koupit, ale i měsíčně platit. A s příchodem každého datadisku si opět musíte koupit datadisk, abyste mohli hrát. S negativním postojem ke koupi hře, kterou musíte ještě platit, se setkám opravdu často. Je třeba si uvědomit, že tenhle platební model je doménou pouze těch aktuálně nejúspěšnějších MMORPG současnosti. Právě díky těmto poplatkům jsou hry aktualizované a mají dostatek zdrojů a financí na to vymýšlet do hry neustále něco nového. To, co si opravdu vyslouží naštvané komentáře, je item shop a ceny doplňkových služeb. V item shopu si nekoupíte žádné zlepšení do hry. Peníze navíc vás nikam neposunou, ale 60 Eček za charakter boost, který vás ani nehodí na maximální level, mi vždycky přišlo hodně drze. Ale jak říkám, do item shopu vás World of Warcraft nikdy nebude nutit, nikde vám ho nebude spát a pokud netoužíte po těch pár skinech a mountech, co v tom item shopu jsou, pak ho můžete úplně vypustit z hlavy. Hru si můžete vyzkoušet do 20. levelu s omezeními, které vám ale bohužel moc neodpoví na otázku, zdali se vám hra bude líbit nebo ne. Jako solo hráč si dobře zahrajete. Nynější World of Warcraft je uspůsoben k tomu, aby vyhovoval i hráčům samotářů. Nic vás nenutí hledat si aktivní guildu, pokud nemáte v plánu tahat content na nejvyšších úrovních. Group Finder je narvaný skupinama, které čistí aktuální content bez nutnosti přílišné komunikace. Nicméně vám mohu za sebe říci, že hra je vždycky lepší s komunitou, s kterou si rozumíte. Sehranost v těžším PvE kontentu, potažmo i v PvP, je velmi důležitou součástí World of Warcraftu. A díky silnému zastoupení české hráčské komunity na serverech Drak'Thul nebo Burning Blade nebudete mít žádný problém najít si právě tu skupinu lidí, která vám bude vyhovovat. Musím za sebe říci, že hra dokázala na nynějším datadisku vyladit rovnováhu mezi skupinovým i solo contentem a obě skupiny budou velice spokojené. Hra je za svou dobu existence stále tím, co znáte. Je to zkrátka WoWko. Kdo hrál ví, kdo nehrál neví a měl by zkusit. Za celou dobu své existence ale musím konstatovat, že až s výjimkami například v dungeonech se hra zjednodušila a někdy do takových rovin, že je místy nudná. Taktéž si všímám, že hra trpí na nevyváženost herních klásů, kdy některé klasy podávají v PvP, ale i v PvP výrazně lepší výkon než ostatní. Ale zase na druhou stranu vždycky je to v rukách a pokud zrovna nehrajete metaklas, i tak jste schopni nakroutit solidní výkon jak v PvE, tak v PvP. S WoWkem se mi nikdy nestalo, že bych za své peníze dostal špatný produkt. I některé horší expanze, jako byl například Shadowlands, nebyl ve svém jádru tak špatný, jen byl výrazně horší než některé předchozí. Hra se neustále vyvíjí a adaptuje na nové trendy a za mě s WoWkem vlastně nikdy nešlapnete vedle. Za své peníze vždycky dostanete solidní MMORPG zážitek a i kdybyste neměli klírovat nejvyšší klíče na mytiku nebo nevymlátíte každý raid, stále si hru dokážete plnohodnotně užít. Než představím poslední MMO, dáme si nějaké ty honorable mentions, které možná zaujmou, ale sám o nich nemůžu říct nic do hloubky, jelikož jsem jim zatím nevěnoval tolik pozornosti. Prvním záslužným kandidátem je RuneScape, jedno z nejstarších MMORPG na našem listu. Hra disponuje velkou řádkou skillů, které můžete zvedat, s výborně zpracovaným světem, který zaujmul již miliony hráčů. Hra je svými principy na straně horizontální progrese a tak budou vaše skilly vždy relevantní i po další odmlce. Hra taktéž nabízí výhodu oproti jiným a to, že se dá hrát v prohlížeči. Takže pracovní pařmení, co nemáte v práci tvrdou bezpečnostní politiku, zbystřete. Hra má fenomenální questy a disponuje skvělými humornými sekvencemi s narážkami na popkulturu. Můžete ji hrát jako free to play, kdy vám hra nabídne omezenou řádku questů a některé skilly máte uzamčené. Můžete ji hrát jako free to play, kdy vám hra nabídne omezenou řádku questů a i když máte některé skilly uzamčené, i tak z hry vymáčknete pětnou řádku herních hodin. S předplatným se vám hra nafoukne do závratných výšin. Další výhodou je, že se hra dělí na starou a novou verzi. Stará verze je dokonce populárnější a hráči si volí updaty na základě hlasování. Prostě fajn záležitost a již další dobu brousím kosu na to, že se do hry vrátím. Elder Scrolls Online je další neméně populární MMORPG ze známého světa, disponující velkou řádku skvěle napsaných questů a výborných dungeonů. Hra se dá hrát akčně z první osoby, tak jak jste na to zvyklí například z Elder Scrolls Skyrim. Hra nabízí taktéž zajímavé PvP možnosti a lokace, které budete podvědomě znát, byste v nich nikdy nebyli. Hra mnohdy nabízí až příliš mnoho možností a je velmi jednoduché se v ní ztratit. ale pokud rádi objevujete neustále něco nového, pak je Elder Scrolls Online jedna z kvalitních možností. Bohužel hra má systém lootboxu a některé dungeony je třeba zakoupit v rámci DLC nebo předplatného, které vám všechny tyto dungeony zpřístupní. Taktéž si zaplatíte každou novou expanzi. Hra vám umožní za ní utratit přesně tolik peněz, kolik je vám záhodno. Black Desert je další z řádky MMORPG her, kterým se dá utopit stovky hodin. Hru si zakoupíte a hrajete, ale je třeba pamatovat na to, že hra má určité morové mikrotransakce. Co vám ale může zaručit je krásný svět, nadupané skilly, PvP a profese, které stojí za to. Hra je známá svojí výbornou grafikou a explozivním gameplayem a je na straně spíše grindovacích MMOček s nádechem východní asijské kultury. Nejvýhodou je time gating contentu a morové mikrotransakce. Poslední velké MMORPG, o kterém dnes budeme mluvit, je Final Fantasy XIV Online. Hra, o které jsem si myslel, že je pouze dalším asijským pokusem o proražení na západním trhu, který pohoří na typické systémy asijských MMORPG. S postupem času, co hře přicházím na klop, však musím konstatovat, že jsem se velice spletl. Final Fantasy XIV je MMORPG přístupné každému a zakládá si na epické dělové lince a odpočinkovém hraní. Japonský megabrand potom, co s prvním releasem stroskota hru přepracoval s podtitulem A Realm Reborn. Dočasně sundal strunu World of Warcraft a stále překvapuje hráče tím, jak vývojáři úpěnlivě hru aktualizují. Jak asi vidíte, poslední hru z našeho seznamu budeme chválit. Gameplay je na straně tab targetingu, tedy tradičního zaměřovacího systému. Jak jsem již mnohokrát říkal, je to zkrátka systém, který funguje. Hra se dá hrát efektivně na klávesnici s myší, ale je přizpůsobena i pro hraní na gamepadu. Hra se svým pomalým startem však odradí spoustu hráčů a tak vám doporučuji zatnout zuby a expit, dokud vám hra neodemkne více skillů. To pravé Final Fantasy začíná zhruba od 30. levelu, kdy dostanete přestupní quest na zlepšení klas, který hrajete a ze hry se stane RPG jako řemen. Co se týče herního kontentu, pak zde mluvíme hlavně o dungeonech typicky pro 5 lidí, triálech, což jsou velké boss fighty a následně o raidech. Vše je doprovázeno hordou questů, kdy kolikrát nebudete vědět, který splní dříve. PvP si v nedávných dobách prošlo reworkem a přidá se kompetitivní mod, který je aktuálně velice populární. Hlavním táhonem v PvP je aktuálně Crystalline Conflict, který využívá mechaniku payload známou například z her Overwatch nebo Team Fortress 2. Samotný boj je svižný, založený na kombinování global cooldownu a off-global cooldown spelech. Vybrané klásy mají ještě mechaniky navíc ve formě přehřívání zbraní, popřípadě sbírání elementů pro silnější útoky. Svět je obrovský, plný velkých map, které jsou oddělené instancemi. Není tedy tady taková forma svobody jako například ve World of Warcraftu. Nicméně tím, že jsou mapy lineárnější, jsou taky mnohem detailněji zpracované. Po 50. levelu dostanete létání, stejně jako ve World of Warcraftu, a tak budou vaše cesty Eorzeou zase o něco rychlejší a zábavnější. Expení je až na prvních pár levelů poměrně rychlé a levelu 50, který je zlomový pro hru Final Fantasy, jste schopni dosáhnout pouze plněním dějové linie zhruba za 2 až 3 dny. Vzhledem k popularitě staršího kontentu se odvážím říct, že Final Fantasy XIV je podána hybridní formou horizontální, ale i vertikální progrese. Na jednu stranu zde máte nejnovější datalist, který je aktuální svým kontentem, ale protože není svět škálovaný, svůj postup v síle postavy ucítíte každým postupem na vyšší úroveň. A tahle síla přetrvává nehledě na čas strávený ve hře. Vzhledem k tomu, že jsem se ve Final Fantasy XIV zatím nepodařilo dosáhnout maximálního levelu, nemůžu plnohodnotně usoudit, zdali na vás hra časově tlačí s další expanzí. Nicméně můžu usoudit, jakožto hráč, který se opřel do Final Fantasy až na třetí pokus, jsem nikdy osobně neměl problém se do hry vrátit a začít přesně tam, kde jsem skončil. Hra mě stále zkušeně nechává plnit questy a rozhodně nemám pocit, že ve starším kontentu ztrácím čas. Hru bych tedy doporučil i příležitostným hráčům, jelikož hra má na mě velice relaxační účinek. Hra je zdarma do 60. levelu, což je opravdu mnoho času a mnoho kontentu. Vývojáři jsou si natolik jistí svým produktem, že vás nechají projít celou základní hru a nezastaví vás, dokud nedokončíte tuhle úroveň. Taktéž vás hra v trial verzi pouze minimálně limituje. Takže na to, abyste si pořádně rozmysleli, zdali budete hru hrát, máte víc než dost času. Následně je nutné zakopit původní hru A Realm Reborn, která vychází zhruba na 10 Eček na Steamu a s ní spojený měsíční poplatek. Ten vychází na Steamu na 11 €, což je v přepočtu zhruba 264 korun. Poté tady máte i poslední expanzi, která vychází na zhruba 35 €. Z mých propočtů hra vychází o něco levněji než World of Warcraft, ale ne o tolik méně. ale taky vám nabídne o dost více času, než se do placení vůbec musíte pustit. Regulérně si můžete zahrát prostě hlavní příběh a hru odložit a být spokojený. Ale tím byste se připravili o fakt dobrý příběh a pěknou řádku skvěle designovaných dungeonů. Takže ano, hra se nachází na té game time stránce, což může pár lidí odradit. Ale jak sám říkám, tyhle placené hry jsou povětšinou jistotou toho, že hra zůstane aktualizovaná dlouhou dobu. Hra je vhodná pro partu lidí, co chtějí klírovat dungeony a triály, zároveň však ale vhodná pro solové hráče. Final Fantasy je známé tím, že je to nejpřátelštější MMOčko k osamělým vlkům. Mnoho lidí říká, že Final Fantasy XIV Online je spíše RPG s prvky MMO, než by to bylo plnotočným MMORPG titulem, ale to je na posouzení každého. Já zatím hraju přednostně sám, nic mě netlačí do toho rašovat maximální level a více času věnuju spíše různým divnokvestům a hlavní dílové lince, než samotnému grindění lepšího a lepšího equipu. Nicméně je to pohled hráče, který má level 52 a zatím nedosáhl endgameu. Pokud se na tohle video bude koukat nějaký český hráč, který je v nějaké aktivní české guildě na Light datacentru, dejte mi prosím vědět. Rád bych se přidal. Ale jakožto hráč, který de facto odmítá aktuálně hrát cokoliv jiného, za sebe můžu říct, že je mnohem lepší ke hře přistupovat jako k něčemu, co není designované a soustředěné pouze a jenom na endgame. Stačí, když si budete plnit questy a tu a tam si odběhnete udělat nějaký vedlejšák na jinou klás a nejspíše se budete opravdu dobře bavit. Po téhle stránce jsem více než spokojený, protože hru objevuju a neustále mi přináší nové věci, které jsou ale dávkované v rozumných dávkách a nikdy jsem se necítil obklíčen novými mechanikami, které si špatně tráví. Když přežijete ten pomalý start, který vážně není ideální a nenecháte se odradit, hra vás odmění famózní dělovou linkou, skvělými dungeony a dobře vypadajícími skilly, které z vás vytvoří skutečného šampiona Eorzie. Hra není jednou z nejhranějších her na planetě jen tak pro nic za nic. Má opravdu co nabídnout a ještě to lehce spoileruje, abyste se měli neustále na co těšit. Samozřejmě některé věci vypíchnu, jako třeba některé milí animace jsou slabší a některé lokace ve hře zrají jako mlíko. Tím myslím, že by zasloužili grafický overhaul. Čím více se ale prokousávám hrou, tím lépe hra vypadá. A tím více se bavím. Hru vám můžu jednoznačně doporučit všemi 10 a pokud hře dáte příležitost, odmění se vám a v tom mi můžete opravdu věřit. A to by bylo pro dnešek všechno, dámy a pánové. Mockrát děkuji, že jste dokoukali video až do konce. Vážím si každého lajku a subscribeu, takže pokud pořádně tyhle tlačítka propleskáte, uděláte mi obrovskou radost. Doufám, že vám tohle video pomůže rozmyslet si své vysněné MMORPG a váš čas strávený v jakékoliv jmenované hře bude časem plným zábavy. Mějte se hezky a my se uvidíme zase u dalšího videa. Zdarec!